Záměr ředitelství silnic a dálnic posunout zahájení výstavby obchvatu Rychnova nad Kněžnou o další 2 roky, tedy na rok 2027, vyvolal vášnivou diskuzi a setkal se s kritikou nejen veřejnosti, ale i představitelů Královéhradeckého kraje a města. Pro mě to byla nepřijatelná věc, proto jsem neprodleně zahájil jednání nejenom s ministrem dopravy a premiérem, ale samozřejmě s generálním ředitelem ŘSD a bavili jsme se o významu této stavby v souvislosti s průmyslovou zónou, o důvodech, proč si vůbec nevím představit, že by ta stavba se odkládala. O obchvatu Rychnova se mluví už 10 let. Je to klíčová stavba pro náš region. Na výjezdním zasedání vlády jasně zaznělo, že se v žebříčku priorit posouvá na nejvyšší místa. Od premiéra, od ministra dopravy, ale hlavně od generálního ředitele ŘSD jsem dostal ujištění, že stavba obchvatu Rychnov začne pokud možno ve stávajícím termínu, který byl určen, to znamená rok 2025. Teďka prostě my musíme vrhnout veškeré síly na to, abychom zrychlili právě i obchvat Rychnova na Kněžnou, protože to je to, co Hradecký kraj ještě potřebuje. Samozřejmě kromě dostavby dálnice D11 a dálnice D35 směrem na Jičín, ale staví se zde hodně, ale tento obchvat tuto chvíli je potřeba akcelerovat z hlediska přípravy a začít ho stavět co nejdříve, protože fakt ta zátěž tam je velká. Městem denně projedou tisíce automobilů. Dopravní zátěž je obrovská i díky nedaleké průmyslové zóně. Na nutnost výstavby obchvatu dlouhodobě upozorňuje i Rychnovská radnice. A v tomhle materiálu, který půjde v dubnu do vlády nebo v květnu, je napsáno, že obchvat města Rychnov se bude stavět od září nebo od podzimu 25 do roku 28. Takže pokud se na stránkách ŘSD objevila jiná informace, tak je to opravdu informační šum. A mimochodem vím taky, že pan hejtman Červíček tlačí na to, aby ty závazky z usnesení vlády k rozvoji průmyslové zóny byly dodrženy. Takže tlak z několika stran a výsledek je tento. Ředitelství silnic a dálnic dostalo úkol obchvat Rychnova začít stavět na konci roku 25 a teď už je potřeba finalizovat veškerou přípravu.